Já vás zdravím, dámy a pánové, melunkové, limeťáci, šmíráci a hejt. Dneska se podíváme na další videjko, a to konkrétně na Shopaholic Adele a její vyjádření na Clash of the Stars 7. A mimo jiné tam bude i mít duel s Teplometem a Mirem. Takže není čas ztrácet čas a jdeme na to. Ježiš, vy jedete s těma dárkama, děkuju. Jedete bombíky lidi normálně dneska. Že teda takhle na začátku se musím rozčilovat, ale proč jí to do prdele pořád posíláte? Proč? Děkuju, Ježiši, neblázněte, šetřete. Šetřete korunky. Děkuju za náramek. Děkuju za týmový náramek. Ty vole, ještě když vám to říká, šetřete peníze. V dnešní době a ještě to posílat Adele. Nechápu. Co se má za kocka? Ježiš, děkuji. Tak hej, tak co vám je? Uklidněte se s těma dárkama, co vám je? Pro více videí dej odběr, like a zvaneček. Ten Clash of the Stars já jsem neviděla celý, víš. Nikol, děkuji, Ježiši, děkuji za křiltovku, co děláte. Tak v tom Clashi si myslím, že si asi o nic moc nepřišla, protože je to celý jedna velká komedie. Co blázníte? Šetřete korunky. Děkuji, ale šetřete si penízky, kočičky moje. Nebo vlastně melounkové, už vás mám na uchu, tak jste melounkové. Ty o to tvoje ucho? Fakt paráda. Rozdělený na 2 půlky. Chuťovka. Kdo neblázně neutrácí kreditku, jo? Dobrý. Hej, můžete se uklidnit. Neutrácejte za mě, je to... Zase to pozastavíš, ty vole. Umíš taky něco jiného? Ty vole, ono to pozastaví a stejně to tam budou posílat ty lidi. Pičo, jsem se lek, ty vole. Vypadá jako leklá akvarijní ryba. Mirku, já chci duel. No. Jsou mi dlouhý rukávy. Ahoj. Dlouhý rukávy. Haha, vítáme Teplometa a Mirka. Vítej. Mám dlouhý rukávy u ty vekery. To je účel, takže. To je účel u ty vekery. To už není moje alterna. Já děkuji. Zase žere ty nudle. Zase a zase. Ty nudle máš každý den. To není moc zdravý. A chtělo by to taky ty hůlky aspoň rozdělit a nemít je spojený k sobě. Pak by se ti to žralo líp. Děkuji. Ahoj Market. Ahoj Jana. Ale nová Jordan Mikina, tak to vypadá na nějakýho, že by novýho přítele. Víc nápadný už to být nemůže. Co? Děkuji se. Čau, Camerone. Joj, teď jsem si rozdělila ty hůlky, já to s tím neumím. To je jednoduchý. Já to neumím, já jsem lentala tohle. Sabino, ještě jednou tohle napíšeš, že pojedeš do blokace. Já jsem u toho streamu u Amira byla, můžete se uklidnit tam, co jedete za pecky, hej. Já jsem to vypl, mě pak hovor, ale jako víš, že... Já to řekl takhle, já mám taky akné na zádech a neřeším to. Ale tak jako já tohle mám uhájem, jde o to, Ty máš akné i na kundě, ty vole. že prostě jako, já jsem to byl prostě nějaký šikanovaný a tak dále, víš, co mi bylo jedno, kdyby to někdo řešil, ale prostě, že mají potřebu všichni soudit člověka podle toho, co má na ksichtě nebo tak, ale sami tohle měli. No přesně, no, to měl každý jebáky. No. A někde má i dospělovky. Ale vem si, já měl známýho, který měl rakovinu kůže, myslel si, že má problémy s jebákama a nakonec měl otravu krve a bral kortikoidy.
Přesně tak, jak píše tady, důležité je, jaký je člověk uvnitř, přesně tak. Proto já Adela je uvnitř odporná a prohnilá. toho názoru. Lidi, pojďme mu nařezat prdel v tom duelu. Jo, jak mám 62 lidí a z toho 2 lajky, takže budu Ale Adel, máme tu... O řezání prdele před Amirem nemluv. To má nejradši. V centru pěkný byteček pro nájmu, dobrou pod... Ježiš, to je hezky, že mi někdo nabízí pro nájem bytu. Hele, tak mi napiš na ty podrobnosti o tom bytě, prosím. Jak jinak než můj oblíbený Bookin. Já jsem i uchylný. Mám novou profilovku, hezký, ne, Aďo? Já vím, že se podívej na moji novou profilovku, to mi udělal fanoušek. Já vím, to jsi mi posílala. Jo, že dobrá. To víš, že jo, oba dva jste krásní. 2 celebritovský Ačka. Adela a Amir. Jo. Mám i na YouTube. Já jsem lempl, ale já neumím s těma holkama. Ne, v pořádku, nic nemusíte posílat, mi stačí lajky. Zabila jsem rozbitý ucho. No prosím. Melonkové. Tyši tady, ty vole, já jsem si tě nevšiml, lásko. Jo, prdele, já jsem po sobě vykydla to jídlo, Amire. Já Kurva, nebuďte sprostý, ty vole. jsem se ho nevšiml, celou dobu ležel pod dekou. Zdraví, děkuji za růžičky, ještě 5 růžiček. Ty vole. 5 Ale růžiček. to je zajímavý, vidím kočku, už přikám. Mám alergii na kočky, že jo? Přesně tak. Stačí si jenom čuchnout. Máš alergii. Víš, co mám dělat, já neumím s těma holkama. Co mám vidličku? Holky, co dělám, nemám. Ty nemáš vidličku. Ne. Tak to si pěkná kráva teda. Sorry, ale... Co sorry? Bez sorry. Jseš kráva. Jak to? Tak co to je? Hej, tak co mi je? Lidi, proč přijám? Bože. Plouši. Bože, mě zajímá, kdo si dělal za unicorn účty. Ta byla i u mě ta unicorn. A všude jinde prý je ošklivá nadává. No, tak to je nějaká potratová víla. Já mám 2 unicorn bydlí. Ne, tohle byl s 9 sledujícíma. Aha. Že u mě byla pravá unicorn předtím. Pra unicorn dokáže pochopit, že už se s tím bavit nebudu. Mě píše hodně lidí, ať se držím shopping, prej. A psala to i Nela, že jo? Nevím, já neznám. Shopping neznáš, ty byl dřív proti mě. Já je taky neznám, ale podle mě to budou stejně tak inteligentní tvorové jako vy dva. Ne. Jako jo, ale tak já neznám jako já člověk, No, oni nepoužil auto. jako člověka, kterýho neznám v realitě, tak jako nepřipouštím Ale se. právě super to, že nepomůžou s autem, víš? Jak to Adelu vůbec nezajímá, co ten teplomet Amir říká, ne? Jede si prostě to svoje a nic víc. Protože jako to auto se musíš odvést. Já to nemůžu platit pokuty další, jako. Ty lidi, já se dneska tak nachcípala, mě bolí v krku, vadrý mu, hej. A se dneska Co pléš? Co tomu říkáš? To ti možná naroste nová panenská blána. Nikolo, děkuju. Co říkáš na Clash? Ty vole, jako dostal mě ten Tadáš veselý, co tomu tam stalo. Market, děkuju, gratuluju. Co se mu tam stalo? Myslíš jako toho domluvenýho fanouška, který ho napadnul tím, že ho objel, svalil ho na zem? On se tam jako fotbalista chytl za držku a držel se a možná z toho omdlel? A ten sekuriťák, co stál záhadně u toho fanouška a čekal přesně, až prostě na něj vyběhne? Trošku zvláštní, nevím. Komedie jako celý Clash. Já nevím, Takže já jsem viděl ostatní, už pak zápas Market, neviděl. děkuju. Tam měl, že jsem strašně šťastná, že můj Uzbekis vyhrál. Děkuju, já jsem šťastný, jako i když si fandila ty druhý, tak já jsem zase šťastný, že vyhrála. Vína. Takže to s ní neřídím, počkej. Akorát mě nasrala a To mi řekni, Adelo, s kým si co chceš kdy vyřizovat. Když na tebe
někdo na ulici promluví, tak radši čumíš do země, děláš, že nevidíš, neslyšíš, seš posranáš za ušima. Možná máš nasráno i v těch svých legínách, který pořád nosíš. Laduny máma. Proč já se s ní bavím? Co řekla? Co řekla? Že hala někdy hodila vyjádření, že mínu zbije ona a tak dále. Zasloužila by. Ale jako... Nevím, co mají spolu, každopádně mě strašně Laduny máma jako vadí ohledně toho. Mína přála Ladušce a její rodině smrt. A ty, Adélo, si nikdy nikomu smrt nepřála? Zamysli se nad sebou. Jo, neměl bys tady to jako říkat, ne, že ne, ale... Jasný, Nelly, můžeš, ale Nelly, jestli chceš. To ona po rozchodu, co jsem měla s Kolosem, ona mě říkala, ať jdu do Bohnic. Tak upřímně Bohnice by si opravdu potřebovala. Připoutat k posteli a dohled 24/7. Jestli chceš, Nelly, počkej, co tam máš ohledně toho? Jestli chceš, tak můžeme teď, a jestli chceš i Nelly, tak ti můžu rovnou udělat registraci. Jaký jí nudle, mám na to chuť. OK. Jelikož je venku teďko zima, tak počítám, když se takhle šťourá pořád v nose, že to budou asi nudle z nosu. Já se bydlíš v Praze, dej si vuky, ale musíš to stihnout rychle, protože pak zavírají nějak v 7 nebo v kolik. Já jsem si třeba chtěla objednat v 10 a už to nešlo. A jinak lidi, Pejsek už byl zase venku před barákem, jo? Tak. Ale moc daleko mi ven chodit nechce, no. On nechce chodit daleko, nebo ty nechceš chodit daleko? Možná ti byla zima, viď? Tak si běžela rychle domů. On se musí zvyknout, že chodí na procházky ven. Takže jsi tady vlastně přiznala, že na procházky s ním vůbec nechodíš. Vole, abych ti plesknul, Adélu, to vole. Děkuju. Díky. Jinak lidi, utíkejte na můj TikTok, mám tam nový video a tady ten účet, ať se přestane Laska za mě vydávat, jo? To Šopaholik Adel. Jo, Nelly, já ti pak pošlu nový katalog. Nahlásím. Adelko, co říkáš na včerejší clash? Ale já jsem ráda, že vyhrál Uzbekis. Jsem ráda, že vyhrál Petr Knife, jo? Mí kamarádi prostě. Co? Tvůj kamarád Petr Rajf? Já jsem to teda jako nějak extra nesledoval, ale myslím si, že Petr Rajf zrovna nevyhrál. Po případě prohrál na body. Nevím, nejsem si teďko jistý, ale myslím si, že nevyhrál tvůj kamarád z policie v akci. Takže tak. A psala jsem tam, protože oni tam furt ukazovali. Míša Bejr jsem jí psala SMS-ku, to slušelo náhodou. Míša Bejr si to dávala i do stolíčka, že jsem jí psala. Jo, Nelly. Hlavně, co mě naštvalo lidi, vyhrál Rajf. Nebo nevyhrál, tyhle, teď nevím. Počkej, vyhrál Rajf. Rajfík. Dal se to, Marky, když to mám na prodlužkách. Rajfík, ale bohužel prohrál na body, píšou. Jo, aha, tak si to nepamatuju, vidíte. No. Tak ty vole, Adélo, tvůj kámoš do píči a nepamatuješ si to? Ty jsi fakt tukan, ty vole. No a nasralo mě, že příští clash bude až v Ostravě, jako jo. A do Ostravy nemůžeš, protože tam máš nepřátelé, nebo proč? Není to Praha? To je docela daleko, víš co? Ostravě. Já přemýšlím, že půjdu taky do Clash. Ty krávo, kdybys to měla i za barákem, tyva, ten Clash, tak to nepůjdeš. Mám chuť úplně někoho vyzvat. A Mirku, ty máš chuť někoho vyzvat? Vem Honzu, bez kuláska a já vás vyzývám klidně oba dva najednou. Kéž by to bylo tak jednoduchý. Já jsem neviděla Bejra se Soukupem, bohužel. Já jsem pak šla... Oni ani neměli. Já jsem pak šla dělat něco do kuchyně. Oni ani neměli. Kvůli tomu Tadeášovi, ne? Ne,
protože hej, já mám seknutý strašně duel. Takže já ne. Já tě ukážu. Strašně nechutná Adele, jak žere. Fuj. Koukej, jo. Vodu. Piče, co s tím mám? Vidíš to? To je divný, protože já to mám v pohodě. Já to mám přes celou obrazovku. Hele, já ti to hodím do screenshotu. Celý to zkaza tady. A on tam zase něco dělal soukup. Vidíš to? Já jsem přes celou obrazovku. To je divný. Já nechám dojet duel, já to vypnu, pak to zase zapnu. Protože buď to, jestli to mě nenahlašují, nebo nevím. Káčule, děkuju, hoď. Natočím kameru do kouřit. Dejry poručuje pravidla. A co udělal Dejry? Já si to nepamatuji, já jsem to neviděla, takže... Tak měla si tam spoustu svých kamarádů a nakonec si celý Clash vůbec neviděla. Bear podle mě párkrát dal hlavu Soukupovi, což je samozřejmě proti pravidlům, takže ho nejspíš diskvalifikovali. Dobrou chuť, Adelo. Vidíš, co udělal Dejry? Bear. Ale já jsem s Tadášovou přítelkyní, takže... To se máš čím chlubit. Takže tak, no. Děkuji za růžičky. Ale ten měl úplně černo, mlátil Soukupa hlavou. Cože? Jako fakt. To nemůže, přece to je proti pravidlům, ne? Běž podat trestní oznámení. To ti jde nejlíp. Nebo vlastně 3 věci, které ti jdou nejlíp. Lhát, žebrat a podávat trestní oznámení. Mně se líbil zápas z toho Uzbekise, protože ten tam Aleky mu dobře dal. Prdele, jak se ti mohlo něco líbit, když si ani jeden zápas ve finále vlastně neviděla. Já koukám, že asi všem jebe se TikTok. 2krát dostali upozornění, aha. Víte, co je zajímavé, že Amerovi to blbne lidi a já ten TikTok mám dobře. Já vůbec Protože ty jsi nejlepší celebrita. nevím, co s tím mám. Jakože Bejr mluvil na Aleše polsky, cože? Proč? Já nevím, já se s Vínou nebavím za to, co řekla Voladušky rodině, takže. A mám to potvrzený, že to řekla, protože jsem si psala s jí mamkou. A hlavně si to s ním vyřídíš přece. Na to se všichni těšíme. Povolení. Tak nezlobte se na mě, jo. Ale jako, aby přála jí rodině smrt, to už je trošku moc, ne? To já bych podala té onaní, jo. A je to tady. Očko. Děkuji za lajky. Jo, že rozhodčí mluvil na Bejrakovky, aha. Aha. Tak to je ono. Hlavně třeba dostalo, že tam byl steak. Chtěl se podívat. Steaka mám ráda. Ale steak nemá rád tebe. Nedokážu si představit steaka, kdyby byl jako v zápasu. 61 lidí a málo kdo lajkuje. Já si zrovna myslím, že takovej steak, kdyby na sobě pořádně zamakal a věnoval se tomu, trénoval a takhle, tak by byl dobrý. Na rozdíl od těch, jak to říct slušně, primitivů, co tam jsou. Já už nedávám moderátory, protože pak tu zbytečně blokovali se lidi. Mám tu moderátory, který tu mám a už to mrdám, už nepřidávám nikomu. Nevím, byly tu dohody mezi moderátorama, a mi někdo vypisoval, že blokace a tak, a mám tu stálý moderátory. Já tam mám lidi taky moderátora. Děkuju za to, halo. Já neblokuju nic neštlumuju prostě. Markicer na to. Ale ať já to restartuju, protože to já nevím. Pro více videí dej odběr, like a Tak dámy a pánové, to bylo z dnešního videa všechno. Já vám každopádně moc děkuju, že jste se koukali se mnou.
a budu se těšit u příštího videa. Zase ahoj.